Hlášení místního rozhlasu. Měsíc autorského čtení. Letos v létě k nám přijíždí turecká literatura. Pořadatelé srdečně zvou, vstupné zdarma. Těšíme se. Dobrý večer. Vítejte na dalším večeru měsíce autorského čtení. Autor, který teď přijde, moje setkání s ním bylo před 25 lety na nočním stolku mé matky. Jo. Což samozřejmě, já jsem tehdy byl takový spupnej teenager. Všechno, co jsem viděl na stole a hlavně nočním mé matky, tak ve mně nevyvolávalo důvěru. Kromě teda samozřejmě časopisu Burda, pro který jsem si tam původně šel, krajkový speciál. Ale shodou okolností ve stejnej, to já jsem byl zrovna na Gimplu, ve stejný rok naše češtinářka, která měla fakt jako hodně divný nápady a které jsme taky nedůvěřovali, nás vzala na jeho čtení. My jsme si říkali, Hergot, co nám může nabídnout 30-letý dědek, který nám tam bude číst z knížky, kterou má moje matka na nočním stolku. Jo. No tak můžu vám říct, že od té doby jsem jeho knížek přečetl víc než moje matka. A ta teda a z toho by určitě měla radost, později přesedlala na Červenou knihovnu. A myslím, že tady dneska rozhodně není nikdo, kdo by nečetl aspoň jednu jeho knihu, nebo jak hezky řekla pornoherečka Ester Ládová v jednom rozhovoru, četla jsem to, ale ve formě filmu. Takže už asi sami tušíte. Michal Vývek. A pak když tak já zaskočím, jo? Ale teďka něco přečtete a pak může být diskuze, oni se budou chtít ptát, oni to tak mají. Tak, dobrý večer z mé strany. Předpokládám, že teda jste přišli na autorské čtení, takže já začnu čtením z té poslední nejnovější knížky Muž a žena. A přečetl bych takovou krátkou ukázku ze začátku té novely, která se jmenuje Čarodějka z Křemelky. To je taková trošku, pokud jde o mé knížky, realita, protože to je moje úplně první fantazy, možná asi i poslední, ale je to prostě příběh ženy, mladé dívky nejprve, která teda umí číst myšlenky jiných lidí, což se ukáže nakonec jako spíš prokletí, než jako nějaký dar. Tohle občas říkám, tak to řeknu ještě jednou. Vypráví to teda ta žena, čili na vaší představu, když to budu číst já, to bude klást jisté nároky. Musíte si představit, že ta krásná mladá žena, která to vypráví, že to nejsem já. Tak. Ráda si prohlížím fotografie z dětství a mládí. Nemám jich bohužel mnoho, ale tomu se nelze divit. Digitální fotografie teprve začínala a focení na klasický film nebylo nijak levné. Matně si vybavuju, ano, umím sice číst myšlenky, ale s běžnou pamětí jsem na tom úplně stejně jako většina mých unavených přepracovaných vrstevníků, že za vyvolání 3 filmů a následní tisk asi 60 barevných snímků polednicového formátu platil můj otec několik set korun. Nejraději mám ale černobílou fotku, na které jsou mi asi 2 roky. Sedím mezi otcem a matkou a v ruce držím kočičku z měkkého bílého plastu, jejíž dlouhé tělo vypadá jako skládací harmonika. Mám malé dětské brýličky, ale vypadá v nich docela roztomile. Stělesněná nevinnost. Rodiče se tváří pobaveně. V jejich obličejích se zračí čiré veselí. Ještě tam není onen pozdější důvěrně známý výraz, který se jim v očích natrvalo usadil o pár let později. Ten unavený, ale přesto vzdorný, téměř útočný pohled rodičů, kteří vychovávají postižené dítě. Ano, takhle mě totiž posledně začali vnímat.
jako dítě s postižením, jako svého druhu mrzáčka. Jakmile otec a matka někdy kolem mých 6 let definitivně pochopili, že mají doma čarodějku, takhle mi většina dospělých, kteří o mě vědí, opravdu říká, nastala změna. Společných fotografií s rodiči dramaticky ubylo. Z té doby mám už jen snímky, které vznikly nahodile a neplánovaně a které navíc většinou vyfotil někdo jiný než oni. Mí rodiče to sice nikdy nepřiznají nahlas, ale pravda je taková, že ze mě měli strach. V tomto ohledu nejvýmluvnější snímek je ten, co zachycuje naši rodinu při výletě na Sněžku. Matka, která se mě v té době už začíná bát, sedí na dvojsedačce sama, já a otec jedeme za ní. I táta je ze mě viditelně nervózní, což mohu lehce doložit. Na jednom ze stožárů lanovky je totiž malá dřevěná plošina, na níž stojí fotograf. Unaveně se usmívá a když se přiblížíme, zmáčkne spoušť. Nahoře na Sněžce otec do příslušného formuláře vypíše své jméno a adresu a vhodí lístek do označené dřevěné bedínky. Fotografie nám o týden později přijde poštou na dobírku. Ten snímek rozhodně stojí za vidění. Pro každého psychoterapeuta by to byl cenný materiál. Jsem ve druhém ročníku gymnázia, je mi 15 let a mám už velká prsa, takže bych chápala, kdyby si otec chtěl ode mě na novce udržet počestný odstup. Jenže on se na oné fotografii otahuje se neadekvátně, skoro hystericky, jako kdyby snad byl v minulosti odsouzen za pohlavní zneužívání nezletilých, nebo jako kdybych měl lepru. Jeho chabý úsměv předstírá nenucelé veselý výletníka, ale nikoho tím neoklame, mě určitě ne. Je to zoufalý, úlisný úsměv lháře, který podvádí svou ženu a bojí se proto své dcery, u níž se nedávno projevily děsivé a nadpřirozené podle něj schopnosti. Přestože má dovednost číst myšlenky, se v té době teprve rodí, můj otec už o ní ví a bojí se, abych ho neudala. Nesuďme ho ale příliš přísně. Zkusme se vcítit do jeho situace. Žije s manželkou, kterou už nemiluje a které občas zahýbá, a s dcerou čarodějkou, která o jeho záletech nějakým nepochopitelným způsobem ví a komplikuje mu jeho už bez tak těžký život. Je otcem, který má panický strach z vlastního dítěte. Zároveň ale velmi naivně věří, že abych jeho myšlenky přečetla, musím se ho dotýkat a právě proto si ode mě na lanovce jinde vždycky drží odstup. Věří, že ke spojení s jeho myšlenkami potřebuji fyzický kontakt. Myslí si snad, že používám zásuvku a kabel, říkám si. Chci ho mít ráda, snažím se ho mít ráda, ale je to dosti pracné, opravdu vysilující. Ano, takhle na tom s otcem jsme už tenkrát. Jakmile si později potvrdí, že zřejmě skutečně umím číst myšlenky, začnu ho děsit. Tím zřejmě si ale vychytrale ponechává otevřená zadní vrátka pro případné pozdější popření. Kdyby se přece jen ukázalo, že všechny ty řeči o telepatii byly, jak on vždycky říkal, jeden velký nesmysl. Nesmysl, tečka. Momentálně ho ale moje schopnost, jako každého nepoctivého člověka, pouze nutí mít se přede mnou na pozoru. Ona fotografie z Krkonoš přináší ještě jeden důkaz. Už v dětství a v pubertě jsem byla nápadně hezká. Samozřejmě mě mnohokrát napadlo vysvětlení. Protože jsem odjakživa silně krátkozraká, či spíš napůl slepá, mě se, tak jako úplným slepcům, výrazně zlepšil hmat, čich a prostorová orientace a navíc, jako by mi soucitný stvořitel chtěl onu vážnou oční vadu nějak vynahradit, jsem vyrostla do krásy. Mám údajně nádherný obličej, což samozřejmě nemohu posoudit objektivně, ale prokazatelně vlastním všemi obdivované dlouhé nohy, velká prsa a kulatý zadek. A jak už víte, je tu onen klíčový dar, umím číst myšlenky. Ano, opravdu to chápu jako dar, s nímž bych měla dobře rozumně naložit. A taky je to moje hlavní kompenzační pomůcka. Jak se to stalo? Můj laický, lehce sarkastický a vůči stvořiteli poněkud neúctivý výklad zní takto. Onu neobvyklou schopnost jsem dostala, když si stvořitel dal dohromady A a B, totiž mou fatální krátkozrakost, 7 dioptrií na levém oku, 9 dioptrií na pravém a mé provokativní ženské míry, 92, 60, 90 a pochopil, že bez nějaké zvláštní schopnosti se v sexistickém mužském světě neobejdu. Představ si třeba Angelinu Jolie slepou jako krtek a s brýlemi tlustými jako dno od jogurtu. Nesnáším tenhle příměr, ale musím uznat, že v případě mých brýlí bohužel zachycuje realitu dosti přesně. Jak váhavě Angelina Jolie vstupuje do zaplněného baru nebo diskotéky. Ano, bez oné zvláštní schopnosti bych pro všechny mužské predátory byla příliš snadná kořist. Podle mě to celé vzniklo právě takhle.
Stvořitel mě onou zázračnou dovedností naštěstí obdařil včas. Ve 14, když už jsem byla natolik vyspělá, že mě všichni kluci ze třídy neustále chtěli osahávat. Podobně jako některá zvířata mají extrémně vyvinutý čich, vidí ve tmě nebo se umějí zachránit útěkem na strom, i mě se za mou vrozenou život ohrožující krátkozrakost dostalo kompenzace. Je snad jen náhoda, že se u mě schopnost telepatie plně rozvinula právě v pubertě, když mi narostl vyzývavý sexy zadek a pevná provokativně velká prsa? Jsem naprosto přesvědčena, že tahle podivuhodná dispozice se u mě rozvinula jako obranný mechanismus. Protože co by poloslepá 14-letá sexbomba, jsem začala být v akutním ohrožení. Ano, už ve 14 mám dokonalou kulatou prdelku, štíhlý pas a prsa trojky a 7 dioptrií. Pojď s náma do šatny, říká mi spolužák z prvního ročníku gymnázia Novák. Vedle něj se klátí Málek. Oba se tváří komicky vážně. Proč? Novák nevydrží můj pohled a podívá se stranou. Chcem ti něco ukázat, šklebí se úlisně Málek. Mou nejlepší kamarádku Evu Masákovou, která stojí vedle mě, urážlivě ignorují, protože je na rozdíl ode mě téměř plochá a skoro rovný má dokonce i zadek. A co, ptám se? Uvidíš, mračí se Novák a dívá se mi jako vždy na prsa. Je to hezký kluk, jenže to tím lhaním kazí. A potom je náhle uvidím. Najednou vidím zcela přesně to, co se mnou v šatně dělají. Nemám ale čas o tom zvláštním smyslovém úkazu přemýšlet. Chcete mě osahávat, říkám. Masáková pohoršeně přikyvuje. Rozdíl mezi náma je v tom, že Masáková to pouze předpokládá, zatímco já to vím. Vidím tu scénu, kde si uvnitř své hlavy. Málek si hodlá stoupnout za mě, chytit mě za ruce a zacouvat se mnou na kovové pletivo jedné z kojí. Pak mě bude držet za ruce, pak mě bude pevně držet a Novák mi potričkem sáhne do podprsenky. Palcem a ukazováčkem mi bolestivě bude žmoulat levou bradavku. Budu se ho snažit kopnout nebo škrábnout, ale Málek mě bude držet příliš pevně. Novák mi i nadále bude mačkat obě prsa, což bude bolet. Prostě to najednou vím. Opravdu je vidím, jak mě omakávají. Teď mě drží pro změnu Novák a na prsa mi sahá Málek. Dokonce mi vyhrnul tričko až ke krku. Chcete mě osahávat, opakuji. Ani jeden se nezmůže na odpověď. Chcete mě osahávat, zvolám vzdorně, pohlednou na sebe. Ne, lže amatérsky Málek. Chcete, křičím rezolutně a podívám se oběma do očí. Špatně vidím, ale nejsem blbá, nevydrží můj pohled. Příště to řekni popravdě, poradím na odchodu Novákovi. Možná pak s tebou půjdu. Nechápavě na mě hledí. S tebou, zdůrazním, s Málkem ne. Jistě namítnete, že úmysly spolužáků Málka a Nováka byly vcelku snadno předvídatelné. Že je popřípadě mohla odhalit jakákoliv jen trochu bystrá dívka, tedy i ta, která myšlenky číst neumí. Souhlasím, netvrdím přece, že v daném případě šlo o nějakou vrcholnou telepatii. Jen si jistotou vím, že tímhle to začalo. Na tom trvám. Od toho dne jsem věděla, že to umím. Že když se dostatečně soustředím, což je zhruba podobné, jako když se na něco intenzivně snažíte vzpomenout, tak zkrátka poznám, co si kdokoliv v mé blízkosti myslí. Čteš mi myšlenky, říkávají obvykle lidé, když se druhému člověku podaří uhádnout, co chtěli říct. Ano, mnoho lidských výroků, názorů či myšlenek je skutečně předvídatelných. Já ale výroky a myšlenky druhých lidí nepředvídám, nehádám, já je vidím. Vidím Nováka a Málka, jak mě ve školní šatně osahávají. Pojď se mnou do šatny, říká mi druhý den ve škole Novák. A proč, usmívám se? Chtěl bych tě ošahávat. Příjemně mě překvapí a mile se šklebí. Vážně hezký, už pochopil jak na mě. Docela mě ta situace vzruší. Tak jo, říkám trochu ochraptěle, pojďme. Nevěří vlastním uším. Vezmu ho za ruku a jdeme. Nenechte se zmást onou zdánlivě humornou příhodou. Objev, že umím číst lidem myšlenky, mnou hluboce otřese. Moje puberta sotva začala a zjištění, že jsem úplně jiná než ostatní, mému psychickému rozpoložení rozhodně nepřidá. Ostatní jsou normální, já jsem divná, říkám si stokrát denně. Jakoby nestačilo, že mi narostla prsa a zadek a všichni na mě neustále civí. Ještě ke všemu se objeví tohle. Do školy nosím černé džíny, otcovi staré trampské košile nebo volná černá trička, ale stejně na mě spolužáci i někteří učitelé a učitelky pořád zírají. Nejhorší chvíle logicky zažívám během smíšených hodin tělocviku. Zatímco všichni chlapci musí mít na sobě bílá tílka a červené trenýrky, já se spolu s dalšími spolužečkami po každé povinně převlékám do dnes již legendárních modrých trenýrek a bílého trička, které navíc nesmí mít volné, ale přilahavé, údajně kvůli bezpečnosti při cvičení na gymnastickém nářadí.
Dělám, že nevidím, jak na mě všichni čumí, co se mnou ve svých představách provádějí. Málek a Novák nejsou zdaleka jediní, koho se při pohledu na mě zmocňuje chtíč. Vím o mnoha dalších spolužácích a minimálně dvou učitelích a dokonce i jedné učitelce, češtinář, fyzikář a lesbicky orientovaná tělocvikářka, kteří si mě rovněž představují v nejrůznějších erotických situacích. Oba výše zmínění pedagogové mě nápadně často vyvolávají k tabuli a zatímco mluvím třeba o Josefu Kainarovi nebo o magnetickém poli, v duchu mě svlékají do naha, ošahávají mě a souloží se mnou, mnohokrát přímo ve třídě. A samozřejmě nikdy nezůstane jen u klasické soulože. Zeměpisář má například rád anál, zatímco fyzikář si obvykle s gustem představuje felaci. Ostatní předměty, kromě češtiny a fyziky, vyučují ženy, takže vyjma tělocviku mám aspoň ve zbylých hodinách klid a mohu si trochu vydechnout. Rozumějte mi správně. Samozřejmě netvrdím, že imaginativní anální soulož s pedagogem je něco fyzicky náročného. Mluvím o zátěži psychické. Mluvím o tom, čemu se někdy říká duševní smog. Je skutečně nejvíc těžké zachovat si čistou, nezatíženou mysl, když sedíte ve školní třídě a snažíte se vzdělávat a přitom po celou dobu vidíte sama sebe, jak ležíte s vyhrnutou sukní na katedře a mezi vašima vysoko vystrčenými nohama divoce přidáží rozpálený češtinář. Ještě, že je aspoň mladý a pohledný. Nebo když mi fyzikář u tabule vytýká, že jsem se neučila, ale barevný film v jeho hlavě se mé nepřipravenosti na dnešní hodinu rozhodně netýká. Přímo před očima mám jeho penis, který mi strčí do úst a po krátké chvíli bez varování vrcholí, aniž mi dovolí sperma vyplivnout. Drží mi ruku pevně na zátylku, tlačí mi hlavu k sobě a donutí mě ten jeho hnus spolknout. Náhle se rozkašlu a doopravdy se zakuckám. Prudce dýchám. Co je vám, Krtincová, říká fyzikář polekaně. Jste úplně bílá. Vím samozřejmě, že to je pouze autosugestce, ale přesto mám v dané chvíli odporně přesvědčivý pocit, jako bych na jazyku skutečně převalovala fyzikářovo husté, bílé, lepivé sperma. Barva odpovídá, že? Sdělí mu provokativně. Zatím ještě nechápe. Asi budu blít, mám toho plnou pusu. Fyzikář zrudne. Třída ničemu nerozumí. Co to se mnou hrajete za hry, Krtincová, říká fyzikář na oko útočně, ale ve skutečnosti na nejvýš nejistě. Já, ohradím se, já, pane profesore, dívám se mu přímo do očí. Je to samozřejmě on, kdo nakonec odvrátí pohled. A mých vítězství postupně přibývá. Češtinář má pro změnu rád vodu. Ve vodě totiž v jeho představách souložíme nejčastěji. Pro jistotu připomínám, že já dělám jen to, co je ve scénářích o něch mužských fantazií. Z mojí hlavy ty nápady opravdu nejsou. Místem činu je téměř vždy zahradní bazének. Pan profesor má asi strach, že bych mu mimo vodu dostatečně nezvrhla, čehož se ostatně obává právem. S ním bych čistě teoreticky byla suchá jako podešev. Souloží se mnou proto nejčastěji v malém bazénku před jakýmsi rodinným domkem. Ten starý šumperák je tak hnusný, že to zřejmě musí být u něj doma. Před bazénem se na mě obvykle také vymočí. Kdo tu dlažbu nakonec utře, to už v oné vizualici nevidím. To je ostatně logické, pochybuji, že by na světě existoval chlap, jehož erotické fantazie by zahrnovaly i závěrečný úklid. A pak jsou tu samozřejmě školní kabinety, ty malé chrámy pohlavního zneužívání. Do kabinetů jsem pochopitelně povolávána velmi často, na oko pro nejrůznější vyučovací pomůcky. Za jediný týden jsem vybrána třeba i 6x, takže spolužákům je to víc než nápadné. Nikdo z dotyčných pedagogů se mě v kabinetu doopravdy nedotkne. Tolik zdravého rozumu jim naštěstí ještě zbývá. Všichni se spokojují jen s nejrůznějšími erotickými vizemi. Zajímavé je, že úplně všichni mi v nich pokaždé sundají brýle. Ty jsi krásná, říkají mi, ale taky ty slepá děvko. Nejvynalezávější v různých slovních i jiných sprosťárnách je samozřejmě češtinář. Pochopitelně se snažím být maximálně opatrná a svou schopností smyšlenky nikomu neprozradím, neboť si uvědomuju, jaký poprask by to způsobilo. Opravdu nehodlám obětovat svůj mozek nebo dokonce svůj mladý život ve prospěch nějakého pseudovědeckého výzkumu. Jednou z mých trvalých fobií je představa, že mě unesou tajní agenti z ruské či americké kontrarozvědky, po případě najatí zabijáci nadnárodního vojensko-průmyslového komplexu a budou se mě snažit přinutit ke spolupráci a ptát se, zda bych dokázala přečíst myšlenky toho či onoho prezidenta, šéfa tajných služeb nebo ministra obrany. Pokud bych se s ním setkala osobně, pak samozřejmě dokázala a právě proto se obávám, že podobné nebezpečí není nereálné. I proto musím být opatrná.
Na gymnáziu se tudíž snažím nedávat svou zvláštní schopnost nějak najevo. To je bezpečnostní pravidlo číslo jedna. Předstírám nevědomost. Předstírám, že vůbec netuším, co si druzí myslí nebo o čem přemýšlejí. Předstírám, že nemám nejmenší potuchy o tom, co právě teď, za hodinu nebo zítra hodlají udělat. Jen občas, když už fyzikář nebo češtinář v důsledku přepracovanosti, únavy a otupělosti ztratí veškerou invenci a spokojí se s nějakou zcela banální fantazií typu povalím ji na zem a opíchám ji, nebo paradoxně naopak, když jsou jejich erotické fantazie jaksi invenční až příliš, to je opravdu nechutně perverzní, si výjimečně dovolím riskovat prozrazení a ukázat jim, že navzdory své oční vadě vidím, jak říkával můj dědeček, až na dno jejich černé duše. Je to vůči nim trochu kruté, poté, co tohle udělám, jsou vždycky celé dny, ba i týdny vyděšení a komicky nejistí, jenže já jsem právě naštvaná a uražená. To všechny muže opravdu inspirují jen k tomu, aby mi sundali kalhotky a roztáhli kolena a maximálně mi ještě párkrát zmáčkli prsa nebo mě pomočili, říkám si v duchu zklamaně. Jenomže pak to jednou řeknu nahlas, v přítomnosti dotyčného pedagoga. To opravdu všechny muže inspiruje jenom k tomu, aby mi sundali kalhotky a roztáhli kolena, vyhrknu bez přemýšlení rozlobeně. A maximálně mi ještě párkrát zmáčkli prsa nebo mě pomočili. Češtinář mě zdánlivě klidně pozoruje. Ku podivu se ani příliš nevyděsí. Jsme v jeho kabinetě a jsme tu sami. Napadne mě, že pro svou sporu jsem si konec konců mohla vybrat podstatně horší chvíli i místo. Učitel pokývá hlavou a prsty si vede do vlasů. Asi by bylo poctivé připustit, že my muži skutečně takhle často uvažujeme, říká opatrně. Jeho doznání mě potěší, očekávala jsem, že bude trapně zapírat. Chybí vám empatie, říkám odvážně, myslím mužům obecně, zmírním to zbaběle. No, nad empatií bohužel většinou zvítězí primitivní chtíč, přizná češtinář. Takhle jsme my muži stvořeni a je tu ještě jeden problém. Dívá se mi přímo do očí. Jo, řeknu, jakej? Odpověď už znám, přitla jsem si totiž v jeho hlavě, ale nechci ho děsit příliš. Až do dneška jsem se domníval, že sexuální fantazie se bez empatie obejdou, neboť objekt touhy o žádných lípných představách neví. Mlčím. A tudíž ani o těch mých, dodá rozechvěle. Stále nic neříkám. Nebo snad ano, zeptá se mě přímo. Pozorujeme se. Já se lehce usmívám, profesor nikoliv. Minimálně v mém případě jste se mýlil, že? Pronesu nakonec opatrně. Vy jste velmi zvláštní dívka, praví po delší době. To nemohu popřít, odpovím s úsměvem. A vlastně mi taková charakteristika lichotí. A zřejmě máte jisté zvláštní schopnosti, že? Neodpovím. Je to tajné? Ptá se s úsměvem. Ten úsměv očividně stojí velké úsilí. No, vlastně ano, připustím. Tohle je opravdu podivný rozhovor, co tu vedeme, říká po chvíli. Velmi podivný rozhovor s velmi zvláštní dívkou. Zároveň mě to zneklidňuje i těší. Já jsem diskrétní, pane profesore, nemusíte se bát. Já se nebojím, říká, nebo bych měl. Fantazie je přece nevinná, či snad pro Bůh ne. Fantazie přece nemůže nikomu ublížit. Může, namítnu okamžitě, když umíte číst myšlenky, mohou vás myšlenky jiných lidí zklamat, mohou vás znechutit, mohou vám i ublížit. Profesor pokývá hlavou. Dobře, sbírám odvahu k otázce. Ne, prohlásím s úsměvem. Vypadá konsternovaně. Co ne, nechápe. Ne je moje odpověď na vaši otázku. Počkej, jestli jsem ji ani nepoložil, nebo ty už snad víš, co jsem se chtěl zeptat. Postrčí si brýle na nose a zatváří se jako klaun. Umím číst myšlenky, připomenu mu pobaveně. Nevím, jestli jsem vám to už říkala. Profesor se krátce zasměl a potom opět zvážní. Takže pronese obezřetně, na co jsem se chtěl zeptat. Jestli mi vaše představy ublížily? Náhle působí zdrceně a zmateně. Je to tak, ujistím se zbytečně, je, říká, jsem ráda, že nelže. Neublížili samozřejmě, odpovím mu. Jenom z toho močení jsem byla trochu vyděšená. Chytí se za hlavu. Pro boha, já přece nevěděl, že vypadá strápeně, je mi ho líto. Ale jinak to, pane profesore, aspoň ve vašem případě bylo většinou spíš naopak, přiznám mu spontánně. Naopak, nechápe, jak to myslíš. No, když se slepejš jako já, začnu trochu ochraptile, když se taková holka jako já líbí někomu chytrýmu, hezkýmu, udělá jí to radost. Pro boha, jaký slepejš, vyhrkne češtinář, ty jsi nádherná, dokonalá, přece to musíš vědět. Po delší době si mě znovu celou prohlíží, potom mě v duchu dlouze políbí, otočí si mě zády k sobě a přejíždí mi rukama po celém těle. Má teplé ruce, zčervenám. Děkuju, pane profesore, říkám, to, co teď děláte, je moc příjemný, dodám.
Ano, říká nejistě. Ano, není to možná úplně legální, ale je to fajn. Polekaně vyskočí z křesla a chytí se znovu za hlavu. Ty to fakt vidíš? Jo, fakt to vidím. Co přesně jsem teda dělal? Zčervenám. Něco jiného mužskou chlípnost vidět a něco jiného je o ní nahlas mluvit, popisovat jí. No, úplně nejdřív jste mě políbil, byl to dost dlouhej políbek a bylo to hezký. Díky a dál, pořád ještě mi úplně nevěří. Potom jste si mě otočil zády k vám, objal jste mě levou rukou kolem pasu a pravou jste mi zajel po tričku a do podprsenky. Vyhnul jste mi tričko až ke krku a vyndal jste mi levé ňadro ven. Potom, než stačím domluvit, zarazí mě. Ne, ne, neříkej to, věřím ti. Usmívám se, ale on je i nadále vážný. Odpusť mi to, prosím. Odpouštím vám to, přikývnu. Ale nejenom to v tuhle chvíli, myslím, nejenom tuhle chvíli, myslím na pořád. Konečně se usměje. Odpuštění nemá být nahodilým činem, ale setrvalým stavem bytí, dodá ironicky. Už je to zase náš starý dobrý češtinář, nicméně jeho myšlenky jsou i nadále čisté. Všechno vám odpouštím a to navždy, říkám vážně. Ale vy mě na oplátku nesmíte nikdy prozradit, slibte mi to. Slibuji, říká slavnostně, a ten slib opravdu dodrží. Děkuji. Tak to byl můj první pokus o fantazii, první a poslední patrně. Tak část zvanou čtení mám za sebou. Tak máme trošku pomoct. Ano. Já tady ten mikrofon úplně z toho taky. Jo. To nefunguje, jo, funguje. Teď už to funguje. Tady je volný mikrofon, vy máte teďka jedinečnou možnost se ptát, tak toho využijte. Číst myšlenky neumíme, takže to musíte říct nahlas. Ale už se ty ruce zvedají, tak je to dobrý. Já jsem tady jenom proto, abych zasáhl, když byste byli moc drsní, nebo kdybyste byli málo drsní na autora. Tak já možná budu drsný hned ze začátku. Dobrý večer. Já, když se tak jako dívám, kolik a jakých lidí je tady dneska na to vaše čtení, tak jsem trošku takový překvapený, možná vy taky, protože když jste tady četl naposled, tak to bylo plný a 90% těch návštěvníků nebo posluchačů byly ženy nebo dívky. Dneska si myslím, že je to tak skoro i půl na půl. Myslíte si, že to je nějakou změnou vašeho psaní, nebo se něco jako změnilo natolik, že už nejste dominantně čten jenom ženami? No, my, co si chceme zachovat zbytky sebevědomí, tak si namluvám, že to je fotbalovým šampionátem, ale jako třeba je to... Státním svátkem samozřejmě. A ještě mám... Jako český spisovatel by si neměl stěžovat, že mu přišlo tolik lidí na čtení, to já jsem vděčný. Já myslím ten poměr těch mužů a žen, jestli vás trošku nerozhodil. Ne, to je spokojenost. To je dobře. A teď mám jinou otázku, ještě teda, jestli můžu jednu krátkou. Když se podíváte jakoby na to své psaní úplně někam na začátek, protože já se přiznávám, že ty poslední vaše knížky jsem ještě nepřečet, ale líbí se mi ty první, takový ty, které literární kritika dokonce odvážně označovala za postmoderní. Je v tom vašem psaní z té minulosti něco, co jste si jako někdy řekl, dneska bych to jako napsal asi jinak, nebo už bych to vlastně asi vůbec nenapsal? No tak říkal jsem si to, ale spíš tak jako sebekriticky, že třeba ty báječní léta vlastně byl takový jako fakt jako zázrak, jo. Teď nech to nesní neskromně, ale já jsem byl autor jedné bezvýznamné novely Názory na vraždu, nikdo mě neznal, nikdo mě o mě nevěděl. A já jsem si pak řekl, že napíšu takový román, jak naše rodina žila za socialismu a jak se to po té revoluci vyvíjelo a tak. Napsal jsem báječná léta pod psa a stal jsem se známým autorem a to fakt bylo takový tak nějaká náhoda vesmírná. Byl jsem ve správný čas se správnou knihou na správném místě a stal jsem se díky tomu spisovatelem. Mohl jsem odejít ze zaměstnání a začít žít na volné noze a jenom psát a to všechno bylo jenom kvůli téhle knížce. No. Teď je samozřejmě otázka, jestli tomu trošičku nepomohlo i to, že to mohli lidi číst přes ten film, jak to říkal kolega Tomeš. Ten přišel až dost později celé. No. Já jsem měl spíš na mysli ty první knížky, ty Nápady laskavého čtenáře. To je vlastně jakoby i formou, i tím jakoby rozdílným nebo rozmanitým stylem těch jednotlivých autorů, že jo? Velmi, velmi takový jako náročný text pro čtenáře, který nemá tu čtenářskou zkušenost s těmi jednotlivými styly nebo s těmi jednotlivými autory. No to je takový důsledek mý snahy
jako ukázat pražským intelektuálům, že nepíšu jenom ty románky pro ženy, což už jsem slyšel, když jsem vydal Báječná léta, že to je takový jako líbivý čtivo, tak jsem jako chtěl jako dokázat zcela zbytečně, to dneska bych hodnotil, že jako znám i jaksi náročnou literaturu a že ji dokonce umím nějakým způsobem reflektovat nebo dokonce sparodovat, že jo? Protože udělat literární parodii znamená nějak pochopit ten text, zároveň to posunout ještě o krok dál jako ad absurdum a udělat si z toho autora třeba jako laskavou legraci, že jo? A teď řeknu něco domýšlivého, a tohle by asi Daniela Stýlová neuměla, si myslím, jo? Takže prostě to byl takový jenom taková exhibice intelektuálská, ale už jsem toho pak nechal, už jsem žádný parodie nepsal. Já ještě teda, než docestuje ten mikrofon k dalšímu čtenáři, tak mě to jenom nahrálo, protože zrovna ty nápady laskavého čtenáře a potom nové nápady laskavého čtenáře, to je něco, co mě právě jako hodně bavilo a právě kde se jako fakt ukáže jako pan spisovatel, a tak mě právě napadlo, že přece jenom už ty nové nápady laskavého čtenáře jsou 18 let starý, jestli by nebyly nějaký nejnovější nápady laskavého čtenáře udělat si srandu třeba z vašich současníků českých, ale i jako zahraničních, že tohle si myslím, že bylo jako hodně povedené, jestli vás to třeba nenapadlo si takhle ještě udělat nějaký malý stylistický cvičení. No, tam je problém v tom, že já jsem v obě ty knížky psal v době, kdy jsem byl hysterický čtenář. Jo? Já jsem opravdu chodil do knihovny každý týden, já jsem čet 4 až 6 románů měsíčně. Jo? To je pro mě zcela nedostižný číslo. Já dneska přečtu 1 za měsíc a to jsem rád. A málo co se mi jako líbí. A já myslím, že to nějak patřilo prostě k tomu mládí, jakože vládí tak jako revoltujeme proti těm autoritám, a tak to je taková moje revolta vůči literárním autoritám a prostě mám pocit, že už literární parodie nenapíšu, no. Ale jako mě třeba jako satyra baví, já píšu teďka třeba fejetony do Lidových novin, tak tam se tu satirickou polohu nějak jako pokouším jako znova obnovovat, ale jako, že bych měl pravdivá odpověď, že bych měl tolik načteno a měl k tomu tolik jako sarkastických, ironických poznámek k těm předlohám, abych mohl napsat parodie, to prostě nemám. No. Dobrý večer. Tak mě napadlo, co na to říkají ti učitelé, když vlastně vy jste takový součást už povinné četby a na té střední škole, jak to vypadá pak, když si ty studenti vybírají tyhle pasáže, to by mě zajímalo a taky by mě zajímalo, jak to bude natočený v rámci nějakého studia filmového, ale to není otázka. Otázky, protože tady už byly po dvou, tak já si taky dám 2, vyberte si, kterou chcete odpovědět. Když se ohlídnete zpátky, jakože už můžete, že jo, máte na co. Jsou křižovatky, kterými jste prošel, jsou křižovatky, které byste, kdybyste mohl a žil v nějakém zpětně regulačním filmu, který byste neprošel, nebo dal byste se doleva a nešel byste doprava? První otázka. A ta druhá, Pavel Kohout bude mít 90 teď. Jste v kontaktu? Jak ho teď cítíte, nebo co spolu prožíváte? Tak začnu tou druhou, protože je jednodušší pro mě. Pavel Kohout byl u mě předevčírem, vypili jsme lavinku vína, je ve výborné kondici pořád ještě. A on bydlí totiž na Sázavě 150 metrů ode mě, tak ne, že by za mnou jezdil kilometry nebo já za ním, ale prostě máme to tak blízko, že se poměrně přirozeně potkáváme. A věnoval mi tu knížku, ty tlustý paměti, že jo, a tak, takže já to mám před sebou jako úkol, protože to nemůžu nepřečíst, když už mi to věnoval, že jo, takže se na to chystám. No a ale teď nevím, jestli jsem vás uspokojil na ta odpovědí na otázku, co Pavel Kohout, to tak úplně přesně nevím, no tak jako je to starý pán, ale jako klobouk dolů, jak to všechno zvládá ten věk a ty nemoci přicházející a tak. A kdyby jsme všichni, co tady chlapi sedíme, byli v jeho věku na tom jako on, tak bychom si mohli pískat, že ono. Ale a ta druhá otázka byla, teď mi to musíte v mé choré paměti připomenout. Když se ohlížíte zpátky, pokud vás to baví, a vidíte ty křižovatky, kterými jste prošel a jste se rozhodl napsat třeba tu první knížku a nejenom prásk a pak zase nějaké rozhodnutí, tak jsou křižovatky, které byste nechtěl projít, nebo byste se vydal jinou stranou nebo jinou cestou, než jste šel? No tak je to trošku jaksi otázka, kterou bych měl
probírat se svým psychoanalytikem, že jo, ale jako já nevím, no, prostě třeba kdybych jako šel tou cestou, řekněme, náročnější, intelektuálnější literatury, jakože jsem tam měl třeba při vší skromnosti našlápnuto třeba těma parodiema, ale šel jsem spíš tou cestou román pro ženy a účastníci zájezdu, prostě takovou tu, jakoby, já to nechci nějak jako dehonestovat, prostě pro mě je to, já si myslím, že to není čtivo, že to není Daniela Stýlová, jo? Že to je prostě jako střední proud a střední proud má bez pochyby právo na existenci a tak dále a já vlastně asi, kdybych psal jaksi intelektuálskou literaturu, tak jsem si barák sázavě nepostavil, jo? Takže prostě jako, ale mě to baví, já to nepíšu jako s přemaháním, že bych prostě potřeboval vydat 80 tisíc výtisků od každé knížky, tak proto bych psal něco, co vlastně mě se hnusí, jo. Je nějaký jako líbivý povrchní románky pro ženy a tak. Román pro ženy je vlastně intelektuálská variace na román pro ženy, na románky pro ženy, že? A tak dále, a tak dále. Vždycky to má teda nějaký ten druhý rozměr, nebo já teda v to doufám, myslím si to, jo, domýšlivě. No, ale jo, určitě jako se mohl jít jako cestou třeba introvertnější literatury nebo tak, ale vybral jsem si tuhle, no. No, tak tuhle křižovatku nelitujete. Tak ještě nějaká další, kde byste řekl, sakra, kdyby se dal doleva? No tak my dvakrát rozvedený máme určité křižovatky. Jestli říkáme sakra, kdybych se dal doleva, tak to nemuselo takhle dopadnout, ale to se spíš tady týká toho soukromého života. Teď nevím, jestli teda tady v rámci měsíce autorského čtení mám jak si rozebírat své rozvody a tak, ale... Jestli vás to baví, tak klidně. Ne, no tak to asi všichni známe a to už není o literatuře, to prostě je o tom, že víme, kdybychom udělali něco jinak nebo se chovali jinak nějakou dobu, takže všechno, že ten život se mohl odvíjet úplně jiným směrem a tak, ale to jsou věci, které říkám panu profesoru Chromému, mému psychiatrovi v Kobylisích, tak nevím, jestli to mám říkat tady, ale... Dobrý večer. A chtěla jsem poděkovat za tu ukázku, která teďka byla a právě k ní bych měla jednu otázku. A vy máte tu povídku, tu novelu v ich formě, což znamená, že jste psal jako žena. Co vám pomohlo se dostat do toho, jako kdyby podvědomité ženy, protože já jsem vám nevěřila v tomhle. Já jako žena viděla jsem tam hrozně moc, jakoby těch, jak se vyvíjela myšlenka, já si říkám, ježiš, to určitě psal chlap, to jinak by nemohlo být, jestli jste se jako s někým poradil, nebo jestli jste měl nějaký postup k tomu, abyste se co nejdůvěrohodněji se dostal do toho, jak smýšlí žena. A druhá otázka, když už tady všechno je po dvě. To si nezapamatuju, ale to nevadí. Dobře, já se zeptám až po odpovědi. Tak no, připustme, hejte, mě je 650, tak připustme, že už jsem nějaký ženy poznal v životě, že jo? Takže zase není to pro mě prostě Marťan žena. Jo? Takže jako máme... byl jsem mnohokrát svědkem debat mých manželek s jejich kamarádkami a tak dále. Mám spoustu kamarádek, který mi v kavárně říkají svý životní příběhy a tak. Žena není jiný živočišný druh, jo, to je jako pro mě teda, jako, že to prostě to jsou stejný příběhy, jenom prostě s jiným znamínkem, ale jsou to prostě lidský příběhy a já tu rozlišnost nevidím tak fatálně, jako třeba někdo, jo, že... Já vlastně jsem dostával třeba otázku, jak jste se mohl tak jako, a byl to jako kompliment, jako vcítit do těch žen v románu pro ženy, a já jsem říkal jako, mně to vůbec nepřišlo jako nějaký jako náročný úkol, jako mně by přišlo mnohem náročnější psát třeba román v ich formě, v první osobě, který by vyprávěl dřevorubec ze Šumavy, protože já fakt o dřevorubcích ze Šumavy nic nevím a já bych nebyl schopný napsat jaksi román, jaksi vedený, psaný touhle optikou, ale o ženě 30-leté pražačce a její matce, to všechno znám opravdu při vší skromnosti, takže tam jako jsem jako žádný velký úkol přede mnou nestál. No.
Dobře, děkuji. A ještě se zeptám, jestli je pro vás jednodušší vymýšlet svoje obrazy nebo půjčit si je ze života, situace, obrazy lidí, detaily, které se dostávají potom do vašich knížek. No, je takový chytrý citát, který už jsem mnohokrát říkal, tak se omlouvám, jestli to někdo slyší po pátý, ale já mu věřím a proto zopakuju. Řekl to nějaký spisovatel, jehož jméno jsem zapomněl, ale ten citát zní, nikdo nemůže najít jiný příběh než svůj vlastní. Jo? A já jako věřím v pravdivost toho citátu, protože samozřejmě, že spisovatelé fabulují, ale když bude ten spisovatel psát o manželství, když jsme se teda bavili o manželství, a bude strašně fabulovat, bude si strašně vymýšlet, tak z jakých pramenů vyjde ta jeho zkušenost? Jako zase z toho jeho manželství nebo z historek kamarádů a tak, ale pořád to bude jeho zkušenost. Jako, jo, kdyby nebyl nikdy ženatý a žádný kamarád mu nevyprávěl o svém manželství, tak on by žádný román nemohl napsat. Jo? Čili co tím chci říct, že prostě všichni píšeme autobiograficky, jenom se lišíme v tom, jak moc nebo jak málo to maskujeme. Jo? Dobře, děkuji vám moc. Dobrý večer, já jsem se vlastně chtěla zeptat úplně na to stejné, co se ptala slečna přede mnou, ale ona mi to vzala. Že četla jsem vlastně to mimochodem teda, to je moje poznámka, že což bylo z té ukázky jasný, Michal Vývek má smysl pro humor, umí si udělat i legraci ze sebe, umí si udělat i legraci ze své krátkodobé paměti, takže klidně se zeptejte na to, co už se někdo ptal. Já to klidně zopakuju. Ano. A srovnáme ty odpovědi, uvidíme, jak konzistentní autor je. Jo? Opakování je matka moudrosti. Já jsem se vlastně chtěla zeptat úplně to stejné, protože když jsem četla poslední knížku teďka, tak jsem si říkala, že vlastně ta ženská pozice mi k vám taky úplně jako kdyby nesedí, nebo neseděla mě. Ale pak vlastně, když jsem o tom přemýšlela, tak vlastně možná, když bych psala já sama o sobě a měla bych míry 92, 60, 90, tak vlastně bych si taky tak věřila, jak kdyby nebo ta pozice té slečny, která vlastně, o které se mluvilo, jo? Takže vlastně pak jsem si říkala, že vlastně si umím odpovědět sama, ale taky jsem v té chvíli vlastně jako kdyby tomu nevěřila, jsem si říkala, že mi to nepřipadá, že by ženská osoba takhle jako kdyby mluvila, ale vlastně když to tak jako kdyby... Ono to je ten jaksi optický klam, že to čtu teda já, který mám teda úplně jiný míry a tak dále, že jo, když to čte prostě chlap s fousama, prostě krasavici, tak prostě to asi fakt je nevěrohodný, ale představme si teda, že by tady seděla ta hezká herečka a četla to, tak možná, že by to bylo psychologicky přesvědčivější, že jo, ale prostě halt ji nemáme, tak prostě musíme si víc představovat. No. Já jsem si to právě taky pak říkala, že vlastně, když by vypadala tak skvěle, jak vy ji popisujete, tak vlastně možná bych taky tak o sobě krásně mluvila, takže jo, jenom mi to prostě taky přišlo takový neuvěřitelný, no. Angelina Jolie česky, kdyby to tady vystřelila, tak... Pravda. Děkuju. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, proč jste zasadil tu svoji fantazii vlastně do prostředí školství. Jestli to nějak třeba souviselo s věkem té hrdinky, nebo třeba máte pocit, že učitelé mají obzvlášť vyvinutou fantazii, nebo jak to vlastně je? Děkuju. No, tuším ten skrytý podtón vaší otázky. Vy jistě víte, že jsem učil na základní škole, že? Ano, ale tak jako jo, tak tohle si musíme přiznat, když tam pak sedíme, jsme tam sedávali s těma chlapama, že jo, v tom kabinetě, tak jsme se taky bavili o těch žačkách, že jo, prostě. Jako a kdo vám říká něco jiného, tak vám lže, jo. Takže prostě to je jako rád bych zdůraznil, že o žačkách z deváté, nikoli ze čtvrté třídy, jo. Jako, ale no, tak to prostě patří k tomu a jde o to jenom zvládnout nějak kultivovaně a s šarmem, jo, tu situaci, ale jako tady se o to pokouší, že jo. No. Vy se nám na některé otázky jakoby vyhýbáte, nechcete odpovědět, já to chápu, tak já udělám doznání. Já jsem vychovatel, 30 let, pracoval jsem 10 let na dívčím internátě, teď pracuji na klukovsko-dívčím a mám divadlo, Útulek se jmenuje, což jsem dělal malou reklamu, a mám jednu ze zásad, kterou vštěpuji svým hercům. Moc nesexujte. Moc si nehrajte na politiky, nenapadejte náboženská hnutí a tak. A je to improvizační divadlo. A teď se na to dívám z tohohle úhlu.
Protože vím, jak oni zdivočí, že jo, 15 až 19 roku. Není to tak úplně jednoduché je udržet v nějakých hranicích těch těhotných děvčat, které odcházejí předčasně ze školy hodně. Proč jste si vybral tuhle ukázku a co vás k tomu vedlo, abyste tam vložil tu, jakoby, já nevím, jak, kde jsou přesné hranice mezi pornografií a literaturou, protože jako kluk jsem viděl porno skoro všude, tak by mě to zajímalo od vás. Je to začátek té novely, takže ten výběr měl zcela jaksi přirozenou logiku, že jsem přečet začátek, aby to bylo srozumitelné, aby jako diváci, posluchači teda viděli, aby se v tom orientovali, v tom příběhu. No. A jako jasně samozřejmě je to jakoby, řekněme, lehce kontroverzní téma, ale zároveň já jsem se vždycky snažil psát jaksi upřímně, jo. A já prostě vím, že když jsem se s těma, i třeba s těma kolegama takhle bavil, jako myslím, v tom kabinetě třeba jsme si takhle povídali, tak jako jsem nechtěl to nějak kamuflovat, jako jo, je to tak, jako je to prostě spousta učitelů, spoustě učitelů se líbí studentka, nebo spoustě učitelek se líbí student, dokonce všichni známe ty případy, že s ní chodil a tak dále a tak dále, čili je to věc, která jako existuje, tady je to jenom prostě dovedený ad absurdum, jo, tam přijde prostě fatální sexbomba, téměř jaksi nezvládnutelná, jo, do té školy. Ale teď teda nevím, jestli úplně odpovídám na vaši otázku, ale to nevadí, ne, spíši zpřesněte nějak. Jo, děkuji. Dobrý večer, pane Vývek. Bych vás ráda pozdravila, protože jsem vaše velká faninka, čtenářka. Děkuji. Přiznám se, že poslední dobou jsem neměla tolik času na čtení, ale spíš jsem se zajímala o váš zdravotní stav a o to, jak s tím zápasíte. A moc mile jste mě dneska potěšil, jak vypadáte a jsem za to ráda. A mě by zajímalo, protože teď jsem nesledovala, u koho vydáváte, jestli trvá vaše přátelství s panem Reinerem a kdo je současný nakladatel, jestli mě můžete odpovědět. No, tak to je pro mě smutná jaksi otázka, protože my jsme se s Martinem po 30 nebo kolika letech rozešli. Asi se nesluší, abych tady rozváděl ty důvody nebo rozpitvával, protože by to byl zase jenom můj pohled a mohl bych ho tím nějak jako dehonestovat, nebo by mohl to vypadat, že se ho pokouším dehonestovat a tak. Takže to nechám prostě takhle jenom na tom konstatování. A teďka vydávám, mám teda nového nakladatele, společnost Euromedia a vydávám u nich, ale s tím dovědkem, že pro mě to nebyl jenom pro mě to nebyl jako rozchod se zaměstnavatelem nebo jako s partnerem jaksi v biznisu, ale pro mě to byl prostě krach 30-letého přátelství, takže jako mě to hodně mrzelo a do dneška to tak nějak jako řeším a tak, no. Děkuju. Další dotaz, prosím. Pán tady. Tady vepředu toho. Včera večer, když ta oficiální část skončila, já většinou pak odcházím poměrně rychle domů, tím, že sem chodím denně. Ale včera mě to nedalo a ještě jsem pak chvilku poseděl a moravský autor, který tady včera četl, tak shodou okolností nám tady vyprávěl příběh o jedné profesi, kterou nebudu jmenovat. Nebyla to profese spisovatele a říkal něco o věrnosti. A myslím, že ten dnešní večer o té věrnosti je... Ono to nebylo jen o věrnosti, ono to bylo i o tom, když je někdo nevěrný. A zdá se mi, že ten dnešní večer o té věrnosti je taky. Je to trošku vidět na tom sále. Nevěděl jsem, jak je to s vaším dlouholetým vydavatelem. A proč to tak je možná taky otázka, jestli
se na ní dá odpovědět. No, tak já to beru jako glosu k tomu, co tady jako zaznělo, ale fakt bych to nechtěl jako... Ještě se určitě ptejte. Aha, tady, dobře. Děkuju. Já se zeptám ještě jednou. Svého času víme, že jste měl takový pracovní rytmus v tom psaní. Jak to máte teď? Jak jste schopný psát? Kolik denně, po týdně, nebo jestli k tomu, jak v současné době píšete a jestli k tomu nám něco můžete říct? Tak já vždycky tak nejápně žartuju, a to už jsem žartoval i do televize a do rádia, takže to asi tady jistě mnozí slyšíte po páté, ale je to pravda. Vždycky říkám, my co máme hypotéku, musíme psát. A je to tak, to není aforismus. Prostě pro mě je to zaměstnání, já ten barák musím splatit, to je prostě realistický výklad té mý situace. A čili já jsem k tomu jaksi nucený, ale s tím nezbytným dovětkem, bez kterého by to nebylo úplný, já do té pracovny chodím rád, mě tam jako, ano, já tam jdu z povinnosti, že jako musím něco napsat, abych splatil tu hypotéku, ale já tam jdu rád a fakt je to, jako vlastně to psaní je můj koníček, kterým splácím tu hypotéku a kterým se živím, jako jo, takže... Zároveň asi i motor. Jo, takže... Vlastně je to i takový, jako ano, to máte pravdu, že vlastně vás to ještě víc, jako, že když jako mám třeba ty líný nálady nebo takový jako třeba tendenci se flákat, že si jako připomenu, že bych teda ten román měl tehdy a tehdy odevzdat, aby vyšel skutečně v polovině září a proto musím jako zabrat. No. A píšete denně? Píšu každý den, dokonce když píšu nový román, tak píšu třeba včetně sobota a nedělí, takže mám můj pracovní týden má 7 dní, no. Kolik hodin? No, tak psával jsem třeba 5-6 hodin, což jsem považoval za luxusní pracovní dobu a chlubil jsem se tím, ale bohužel dneska, jak mi to jde pomalejc a jak přece jenom mám problémy s tou pamětí a mám různý kiksy v tom psaní a v ukládání těch souborů a to, takže si tu práci přidělávám a tak, takže já píšu třeba dneska 9, 10, taky 11 hodin denně, jo. A vím, že bych to neměl takhle dělat, že bych to měl nějak, ale nedaří se mi to nějak jako omezovat, no, tak teď aspoň jsem se dokopal od jara, třeba chodím běhat, takže aspoň třeba ráno si jdu zaběhat a tím si tu pracovní dobu trochu zkrátím a tak, no. A ještě dvě otázky, nevím, kdy tahle ta kniha vyšla. Ta vyšla vlastně, ta vyšla na jaře, no, letos. Teď je léto, takže vyšla někdy, no. A máte něco rozepsaného nebo něco do budoucna, na co myslíte? Povídky, nevím, jestli to neříkal už tady dneska, ale sbírku povídek chystám. Příští knížka, která vyjde na podzim v Euromédii, bude sbírka povídek, no. Děkuju. Já se teda ještě jednou zeptám, protože jinak by se ptal Josef. Možná se zeptal ještě. My tady tak jako tajně soupeříme o ty otázky. Když jste říkal, že se to vaše čtení trošku zvolnilo, že už tolik té literatury teď nečtete, jako jste četl kdysi, tak přece jenom, když člověk něco čte, tak to má na něj asi nějaký dopad nebo dosah, nebo tak bych se chtěl zeptat, jako co, já nevím, z poslední četby, jestli to bude měsíc, půl, rok, vás jakoby nějak zaujalo nebo inspirovalo víc než obvykle, jestli je tam nějaký takový literární favorit nebo... No, pravdivá odpověď, která nebude úplná, protože já tady nemůžu začít ty tituly jmenovat, byla taková, že já jsem se pokusil začít číst třeba 8, 10, možná 12 prostě románů, který jsem, a ani jeden z nich jsem nedočet, jo. Takže dočtené knihy jsou pro mě tyto. Hamlet z 5. Avenue, to jsem taky už někde teďka citoval, což je příběh z amerického domova důchodců. A pak takový texty jako Skafandr a motýl, sfilmovaný příběh, že jo, toho úspěšného muže, který se stane teda těžkým pacientem a tak.
Takže tím naznačuju popravdě, že to, co mě jako u té knížky udrží, je to, když se mě to nějakým způsobem dotýká. Jo, já jsem si taky prožil pád na dno jako protagonista skafandru a motýla a k tomu důchodu už se taky vlastně blížím, takže i román o důchodcích jako nějak ve mně rezonuje. Jo, takže takovýhle věci, no. No, nevím, jestli to je dobrá zpráva, ale je to konstatování taky nějakého faktu, že pro všechny starší lidi, kteří už možná nemají tolik peněz na nové knížky, ta knížka Skafandr a motýl se prodává v levných knihách asi za 29 korun. Ale to nechci jako nějak snižovat kvalitu nebo téma té knížky, protože to je strašně silná knížka a strašně těžké téma. Takže další otázka, než přijdu. Ještě než to docestuje, tak mě jenom napadlo, když jsem se zamýšlel na tu vaši kariéru, jste vždycky měl takový jako dlouhodobě láskyplný vztah k literárním kritikům, někteří se dokonce probojovali i do vašich knih. Jestli se třeba jako v těch posledních letech, když jste zažil jako lecos, tohle jako vás nějak změnilo, nebo jestli dokonce se třeba i najde nějaký kritik, kterýho si rád přečtete, teda pokud samozřejmě nepíše zrovna recenzi na vaši knížku a máte ho třeba i v oblibě, nebo jestli jste nějak jako vůbec na tohle změnil jako názor na smysl literární kritiky. Já bych to řekl takhle, že můj vývoj mého vztahu ke kritikům je vlastně pro mě důkazem, že člověk stárne, jo. Protože já vlastně dneska vůbec nerozumím tomu, proč jsem některé věci dělal, proč jsem se fackoval s nějakým kritikem, proč jsem na to odpovídal tak hystericky, jak jsem odpovídal. Prostě nevím, jako asi to k tomu věku patřilo, asi když jsme ty mladí bouřliváci ve 25, ve 30, tak se prostě potřebujeme fackovat s těmi soky, ať je to sok v lásce, nebo sok v literatuře, nebo člověk, který nás jako dehonestuje, že jo, tak ho vyzýváme na souboje, jako dřív, tak dneska prostě píšeme o něm jaksi jízlivé, sarkastické články. Nevím, no, tak asi možná taky to bylo tím, že jsem jaksi prožil, nechci to tady otvírat to téma, ale jaksi vážnější věci, než je literatura. A ono vám to jako zrelativizuje ten význam věcí, jako je článek v novinách, nebo tak. To prostě už fakt jako neřeším, no. Ještě má někdo dotaz? On přítel se stydí zeptat, tak jsem se chtěla zeptat. Tak já to řeknu za on něj. On se nestydí, ale já mu vždycky říkám, že to musí nějak sformulovat, ale já jsem taková aktivní. A jestli jako kdyby nějaké dílo, co jste napsal, si chystá týka třeba jako na sfilmování nebo na nějakou filmovou verzi? No to je tak, že autor by samozřejmě rád chystal dílo ke sfilmování, ale musí najít toho producenta, který má těch 30 nebo kolik 80 milionů, aby to natočil. A tak párkrát se to povedlo, že těch filmů bylo relativně dost, ale já nechodím za... Pan producent Bírman, který dělal Účastníky zájezdu třeba a Vybíjenou a tak dále, tak jako je můj kamarád, ale já přesto napsal jsem román Melouch, který je takovým jako sebeironickým obrazem spisovatele, který se vlastně doprošuje producenta, aby mu něco natočil. Ale to byla jako nadsázka. Já tohleto jako nedělám, jo? Že bych jako za ním chodil a říkal mu Ruda, tak kdy mi konečně natočíš další film a tak. Jako pokud to někoho napadne, pokud na to někdo sežene peníze, tak já samozřejmě budu rád, neboť každý autor by měl být rád, když mu sfilmujou aspoň trochu slušně knížku, protože je to její velká propagace. Vemte si ty čísla, už jsem to zase někde říkal, jo? Ale... I sebeúspěšnější román Účastníků zájezdu se prodalo třeba 400 tisíc nebo kolik, jo, plus minus. Ale když to šlo asi tak 12krát v televizi nebo už 20krát, tak to v souhrnu vidělo prostě 10 milionů lidí. A to jsou čísla nedosažitelné pro toho spisovatele. A to vám udělá takovou propagaci, já teda doufám, že spíš kladnou než zápornou. Jo. Ale když se ten film nepovede, tak to může být i jako průšvih, jo, že to může být i záporná propagace, ale jako tady si myslím, že to není ten případ, konkrétně teda Účastníci zájezdu. A takže jako ano, to
I když ten autor může mít nějaký námitky, jo, jako že jsem je taky měl, že tahle scéna se nepovedla a tady mě necitujete vůbec přesně a tenhle dialog jsem napsal jinak a tak dále. To jsou všechno marginálie. Výsledek je, že ten film vidělo prostě 5 milionů lidí nebo kolik a vlastně propagaci toho autora strašně pomůže. Že jo? No. Jenom upozorňuji, že jedeme online, producenti se dívají, tak kdybyste doporučil něco z posledních let ke sfilmování, tak by to bylo samozřejmě co? Román Melouch, ten je vysloveně, to je nabídka pro producenty. Pak bych jim doporučil spojit román Biomanžel a Biomanželka, protože tam už je velký dějový oblouk a to je skvělá záležitost pro kina. Já jenom poznamenám, že je ostuda, že to vidělo třeba účastníky 5 milionů lidí a vy musíte zápasit s hypotékou ještě, jo, ale to jsou naše poměry. A jenom bych se ještě chtěl vrátit těm rozborům, proč je tady dneska relativně málo lidí. Já jsem tady poprvní letos a přiznám se, že ta kombinace s Tureckem, mě, na to Turecko kulantně řečeno nemám čas a chodí tady nějak moc lidí na to Turecko, že už možná, že to, ale že třeba já na Skotsko nebo Kanadu bylo narvaný vždycky Vivega, příklad, ale jo, čili... Odpověď je chodí a že asi Michal Vývek úplně neví, jak, jestli chodí, ale tak já to vím, tak chodí. Chodí hodně, no. Vy jste žijící a známý příklad terapie, protože ve své podstatě jste prošel tím dnem, jak říkáte sám, a jedete dál, což je obrovská energie, kterou jste v sobě nabudil. Označil jste běhání, psaní, máte osobně psychologa, dáte si víno. To terapie je dneska jakoby přeužívané, ale je to populární a vy se tomu tak nemusíte bránit. Jaké vy dáváte přednost terapeutickým školám? Jaký jste si prošel jakoby výběr a kam se ubíráte? Když to slovo tak jako hodíme do toho svého života, že každý jsme sobě terapeutem nebo spolupracujeme s nějakým terapeutickým hnutím. No víte co, já nejsem žádný jaksi vzdělanec, já jsem vystudoval obor český jazyk, literatura, pedagogika a o psychologii a terapii jsem nic nevěděl. Já jsem byl hozený do vody ve chvíli, když se mi to stalo, tak jsem si musel nějakou terapii jako najít. A to jsem si asi nehledal já, to mi hledali příbuzný, známí, že jo, lidi, kterým se něco stalo, máte 100 doporučení, nevíte vlastně, co si máte vybrat a tak dále. Takže to byla jako cesta pokus, omyl. A vlastně nějakou jako vlastně náhodou, že jo, tak můj soused na Sázavě je Jarda Dušek, jsme kamarádi, a on mě viděl, v jakým jsem žalostným stavu, že jo, měl jsem 106 kilo, bral jsem nějaký blbý antidepresiva, prostě rozpadalo se mi manželství, tohle, tak on mi říkal, hele, už běž za Hnízdilem, jo. A já jsem skutečně teda šel za doktorem Hnízdilem, který mi doporučil svoji psychoterapeutku, což, nebo psycholožku, takhle abych neměnil profese, což byla černoška, žijící v Čechách a ta mi fakt hodně pomohla a taky mě doporučil pana profesora Chromého, psychiatra teda, ke kterému chodím do dneška a to bylo takové to setkání prostě, kde okamžitě jsem viděl od první minuty, tak jako jsem zažil spoustu opačných situací, že jsem viděl od první minuty, že tohle teda nepůjde, tak jako tady v téhle chvíli jsem viděl, že tohle by mohlo jako být dobrý. A do dneška k němu chodím a fakt mi hodně pomoh, no. Mám takovou, už se skoro stydím některé věci říkat, jo, ale to je taková ta, to asi znám Jirek Donutil, ale on to tak úplně nerespektuje. Mám pocit, že je schopný to dát po 17. tu historku, to já se vždycky teda ptám, jestli už to neříkám po 17. No ale tak, když jsem přišel do Kobyly za panem profesorem Chromým, tak jedna opravdu z prvních otázek, a to si nevymýšlím, byla, souložíte pane magistře? Protože on si přečet v občance MGR, tak jako mi takhle říkal. A já jsem říkal, pane profesore, je to špatný, teď manželka odešla, teď teda zrovna jako nic se neděje. On říkal, musíte, to je pozitivní energie, vy musíte souložit. A já jsem z toho byl tak nadšený z toho prvního setkání, jako, že to proběhlo takhle neformálně. Jo? A on mi vyprávěl, a jemu je fakt 80 pryč, a on mi vyprávěl, jak s klukama,
s kamarádama, vrstevníkama, jezdí na Šumavu a jak ještě souložej a tak, jako, tak jako prostě padli jsme si jako od první chvíle a to si myslím, že takže tam není, jako, tam není rozhodující, jaký antidepresiva mi předepsal, ale jak jsme si sedli. No. Jste šťastný člověk, protože příští rok to bude 20 let, co zemřel Petr Lébl a byl ne v obdobné situaci, ale v podstatě v obdobné situaci. A nebylo mu pomoženo. A špatně dopadl. Takže opravdu vám gratuluju. Šťastná náhoda, vašem, no, protože vašem, opravdu... Jako... Vašem, ano. Šťastná, ne, jste šťastný člověk, protože máte šťastné náhody. Jsem byl na vašem prvním čtení tady v Brně a to už je oblouk, já nevím, 18 let, 19 možná. A ten oblouk tady je a vy tady jste a jste plný energie. Díky. Jenom malá vsuvka. Ta obsese českého zdravotnictví titulama je fakt jako neuvěřitelná. Oni se vždycky do té občanky podívají. Já jsem měl podobnou zkušenost, já mám v titulce teda titul inženýr a na rektoskopii první věta byla uvolněte se, pane inženýre. Jo. Jak oni to vždycky jako, prostě ta, to v českém zdravotnictví, jak máte titul, tak prostě to je tam vždycky. Jo. Takže to se mi jako pobavilo, že to nejsem sám v tom. Já bych to jenom potvrdila, je to smutné, ale ty tituly v tom zdravotnictví otvírají dveře. Mě otevřeli, no ale... Takže poslední otázku panu magistrovi, prosím. Tak já bych se vrátila k literatuře a chtěla bych se zeptat, jak jste říkal, že píšete i pro tu hypotéku, určitě píšete, protože víte, že vás budou číst pro čtenáře, případně pro producenta, který to sfilmuje. Ale kdybyste měl napsat knížku jenom pro sebe, jenom když budete třeba vědět, že nikdo tu knížku kromě vás nepřečte, případně ukážete to nejlepšímu kamarádovi. Jak by mohla vypadat tahle ta knížka, která vůbec není určená, jo, nemá cílem, aby měla úspěch, ale byla by jenom ta vaše knížka, jestli by byla podobná tomu, jak píšete teď, nebo kdyby, jestli by se líšilo případně jak? Já té otázce rozumím, ale víte co, ona jako evokuje takový ten předpoklad, že já jako vlastně bych mohl nebo měl dokonce psát úplně jinak, třeba hlouběji, jaksi jako víc introvertněji a tak dále, a že jenom proto, že potřebuji splatit tu hypotéku, tak píšu jako zábavněji a jaksi líbivěji a tak, ale ono to tak fakt není, jo? Ono se o tom těžko přesvědčuje, ale jako já bych takhle psal vždycky, jo? Protože prostě já si myslím, že třeba sdělnost nebo zábavnost je jeden, pro mě jeden z, jako z předpokladů dobré literatury. Protože spisovatel je vypravěč a když bude vypravěč sedět v hospodě a bude vyprávět historku a bude nudnej nebo moc intelektuálský nebo moc sebezahleděný nebo jaký, nebo, jo, tak prostě ho nikdo nebude poslouchat. Jo. Čili já se snažím, měl jsem takový křečovitý přirovnání, já jsem měl babičku kožešnici, která už dávno umřela a vždycky jsem říkal, já bych chtěl, když napíšu ty báčně, aby tomu rozuměla i ta babička. A to se povedlo, ona si to přečetla a fakt to nebyla žádná intelektuálka. Teda, jo? A přečetla si to a už jenom to, že to dočetla, protože těch knih, které dočetla, nebylo moc v jejím životě, tak jako to, že to dočetla a že to pochopila, že se v tom ději nestratila, tak to pro mě byl kompliment, že jsem to napsal srozumitelně. A zároveň jsem to napsal tak, že jsem za to mohl dostat nějakou literární cenu, že to neurazilo ani ty jakoby teda jaksi Nobel nosánky těch literárních kritiků, jo. A tak, takže myslím si, že srozumitelnost a čtivost a nějaká intelektuální náročnost se úplně nevylučuje, jo, jakože to se dá zkombinovat tyhle věci, jo. Děkuji, děkuji. Jsem ani nevěděl, že to bude epitaf. Já bych chtěl poděkovat Michalu Vývegovi a vás, čtenáře, vyzvat k tomu, abyste se míň ptali a víc ty knížky kupovali, myslete na autorovou hypotéku a hlavně na tu krev a dřinu a pot, kterou do toho vložil.
tak si to přečtete z té ukázky, bylo jasný, že by to mohla být docela sranda. Tak hezký večer a choďte dál.